Ahoj, tady Tom z kanálu Unboxing.cz. Dnes si spolu budeme rozbalovat tuhle retro mechanickou klávesnici s názvem Rimac od výrobce Kei. A nyní také v české lokalizaci. Jdeme na to. Tak, v balení budeme moct najít tento návod k použití, naklapávací držák pro vaše chytrá zařízení, páčku na přepínání pomocí Bluetooth a metrový mikro USB kabel. Tak a to je ona, retro klávesnice Rimac ve verzi Vintage. Instalace součástí je velmi lehká a stačí jej pouze zacvaknout. Po nabití klávesnice jej zapneme tlačítkem On-Off v pravém horním rohu. A takto zní mechanická odezva. Pro tento typ klávesnice zde byly použity mechanické spínače s názvem Cherry MX Blue. Pomocí klávesy FN a tlačítka Delete si pak vybíráme z různých možností podsvícení. Na výběr pak máme 7 různých efektů, 4 rychlosti a 5 úrovní jasu. Klávesnice lze k zařízení připojit pomocí Bluetooth či přiloženého kabelu micro USB. Kde pomocí Bluetooth můžete připojit až 3 zařízení současně. Integrovaná baterie má velikost 1200 mAh a vydrží až 1 týden. No a to by bylo z dnešního rozbalování vše. Tak zase příště.